Já vás strašně nerada ruším, ale hrozně ráda bych vás tady přivítala. Jsem moc ráda, že jste tady. Přivítejme jaro místo zimy a snad nás ta zima ještě potká. Dobře se bavte a zítra na stopě. Tak takhle přivítala hlavní organizátorka Táňa Řeháková všechny, kteří dnes přišli do Přívratu. No a jak se těší, jak budou stavět, na to my se za chvilku podíváme. Tak já tady jdu s Májou, které se tady zrovna zeptali, kamarádi, jestli jde zatloukat kolíky, tak jak to je, Májo? Ani náhodou, protože spím vždycky venku. Jak dlouho? Bych 30 let. Jaké to bude dnes? Úplně v pohodě, teploučko. Loni bylo asi minus 10, předloni asi minus 16, no ale letos máme jaro. A mě by zajímalo, jakou výbavu teda máte? Ukážete mi ji? No to můžu. Peřák, spacák, který jsem si šila kdysi, že se nedali koupit podle horolezeckého vzoru. A od té doby jsem ho asi dvakrát přicpala a procestovala se mnou kus Evropy a kus světa. Mám žárák, žárský ovák, což je takový vlastně povlak na spacák. Tím asi končím, teplý ponožky. V jakém největším mrazu jste kdy spala? Tak těch 25 minus. Stojím na dvoře s hlavní organizátorkou Táňou. Jak je to možné, že skoro všichni vám chtějí spát venku? No, jsou to takový skaláci, no, prostě jsou to trampové, nejsou v podstatě nikde organizovaní, že tak kde sebou praštěj, tak tam spí. Ale určitě někdo stan stavět bude. Určitě. A zrovna nám tady jedna kamarádka, která určitě stan postavený má. Můžeš tady, prosím tě, paní redaktorce, ukázat, jak to vypadá ve stanu? Prima, Linda mě ukáže, jak se spí pod stanem. Táboříte už dlouho? Já jsem začala teďka jezdit až 50, a užívám si to. Já koukám, jak je nádherně. Loni bylo ještě líp, loni bylo minus 9. Minus 9 je lepší než třeba nula. Když je suchý mráz, tak není taková zima, jak když je tohle vlhko. Aha. To leze do stanu a všude. Tak už jsme tady. Tady je to vybavený. Měkonky. No, to jsou montány, ty jsou do minus 28 víc. Čím méně na sobě, tím víc hřeje. Co je pod tím? Karimatka a vozím si ještě pěnou folii pod to. Takže jsem to viděla. Aspoň jeden stan. Když se rozhlednu po večerní nebo skoro už nočním Přívratě, tak vidím, že tam stan a těch, kteří tady budou dnes večer spát, ať už pod stanem nebo venku, bude hodně a bavit se budou určitě taky bezvadně.